U Puzzleu jsem začal pracovat před 5 lety. Pamatuji si ještě, než se začal provoz stěhovat do Bělé nad Radbuzou. Za tu dobu firma technologicky skokově vyrostla. Dostali jsme se od ručního balení k automatickému balení, třídění a expedici na jedné lince. Spousta lidí si představuje IT technika jako člověka, který radí lidem, jak zapnout počítač a tiskárnu. Ale tak to u nás není. Jako IT technik se starám o kompletní digitální provoz firmy, od vývoje softwaru po administraci systémů. Při zavádění nových strojů a automatizace jsem vždy u toho. Od prvních kontaktů s dodavateli po finálním řešení. Přesto všechno mi flexibilní pracovní doba dovoluje věnovat se svým koním. Na mé pozici je potřeba široké spektrum znalostí, ale právě ta výzva, výsledek práce je to, co mě baví. Staňte si i vy dílkem naší skládačky.